natáčet video, který se jmenuje U koho je pravděpodobnější, že? A tady máme ty papírky a jakože to máme jména, budeme je zvedat při každé otázce. Takže u koho je pravděpodobnější, že se opije na každý zábavě? Co tam máš? Já? Eliška? Dobře. U koho je pravděpodobnější, že hodí hubu do příkopa? Gabča? Dobře. U koho je pravděpodobnější, že se bude bát sama v lese? Eliška? Gabča? A Ne, budeme dávat jednu. Ne. U koho je pravděpodobnější, že přidá každý den svoji fotku na FB? Gabča, Eliška. Dobře, Eliška. Gabča, Eliška. U koho je pravděpodobnější, že přijde domů pozdě? Tak to asi všichni, ne? To ano. Jo, Gabča, Eliška, Anet. Úplně všichni prostě. Ano. U koho je pravděpodobnější, že když bude vařit oběd, tak přitom vyhoří dům? No, tak to je jako docela těžký, ale asi Já bych řekla mě a Elišku. asi tak nějak, no. Já dám asi jenom Gabču. Ale no. Gabča. Ne! Takže u koho je pravděpodobnější, že se bude bát u horadu? Všechny tři. Jo. U koho je pravděpodobnější, že když si bude lakovat nechty, tak na sebe vyleje lak? Gabča. Tohle je takový šikovný člověk. Já nemyslím to, že už jsem to stalo dvakrát. Buď pojdu, já na sebe vylévám lakovač. Tak já ten lak stejně nepustil. U koho je pravděpodobnější, že když bude sám doma, tak udělá mejdan? Tak asi všechny, protože jako... Kdo by toho nevyužil, že jo? No, proč by ne, že jo? Jak na něj vystříkla ta krása boží? Skvěle. Vážně skvěle. Já bych se asi pobila, Jak jako kdyby vážně? mě, jako nevadilo by mě, jako kdyby vedle mě vystříkla krev, ale jako zrovna do obliče, fuj. Koho je pravděpodobnější, že si Jo, to ten oholí džín. hlavu dohola? Tak já takže já. Eliška, protože to je všeho zkoumala. Tenhle ten hezký kluk. Vybalgo. U koho je pravděpodobnější, že si obarví hlavu na růžovu? Gabča. Eliška. To je taky schopná. Já bych si to vážně nedala. Jo, holky, Ale já jak, nejsem holky, jak na to koukáme se nějaký andílek, člověče. U koho je pravděpodobnější, že si nebude holit nohy rok? Anet. Eliška. A já. No, takže to je asi celý video. Jo, možná uděláme ještě jedno, protože to... Takže tady je momentka z toho videa, když jsme to natáčeli sami, ale pak nám to pomohl natočit tohleto video vlastně Elišky brácha. A než jsme se s vámi stačili rozloučit, tak prostě to vypnul. Tudíž jsme to ani nevěděli, takže s vámi loučím a ahoj.